Matouš jel celou dobu za náma, pak se nějak ztratil, ale i přesto Matouš zachoval nějakým způsobem svoji profesionalitu a poslal nám tuto vyklidněnou hlasovku. To je prostě tak, když v tunelu je 60, já kvůli vám jedu 80 a ještě jedu pomalu. Já jsem jako v prdeli a já vůbec nevím, co mám teďkon dělat, no. Protože tady to ukazuje něco za 60 minut, nebo co, no. Protože to prostě nejde najít, no. To nejde, no. No. Tohle bude nějaká ta hlavní noclehárna, nebo... Lůžkové oddělení. Po prozkoumání podrobnější historie nemocnice jsme se dozvěděli, že v nočních hodinách je v nemocnici stále slyšet potichý pláč nemocných dětí, které zde zanechaly svou duši. Pokud na video dáte 8000 lajků, tak v nemocnici za 3 týdny přespíme. Zjistíme, co je na tom pravdy a odhalíme si temná tajemství nemocnice. To už je 3, hoši vstávat, ty vole, už je 3, kámo, jak jsi vyspal? Málo na hovno, ty vole. Když se tady v té Itálii se vůbec nedá spát, tady jsme zaparkovali v nějakém lese, Ital tady řvala palet, protože jsem mu pobral palety. Já ten hůž je vzhůru, nebo mu musel trošku probudit. Já on to vysvětlil. Budíček po italsku. Vstávat! Ty jsi horší jak ten Ital na palet tady! Pozitivní zpráva je, že kluci už jsou vzhůru a jak jste si všimli, jsme v Itálii. Ukážu vám ještě screenshot, abyste zase neříkali, i vy jste někde v Česku, akorát se tam vyměnili, vole, nějaký značky v italštině, víš jak to je, Vojto? Nevím, no. Teď na obrazovce můžete vidět můj screen z telefonu, kde vidíte polohu, jsme kousek od jezera Lago di Maggiore. Je to tak nějak, ne? Takže tady pobíhají magoři, já když to přiblížím, tak v podstatě my jsme spali tady a jak vidíte, červený špendlík je náš průzkum. My se tam jdeme přesunout, měla by to být opuštěná nemocnice, kde to vypadá tak, jak kdyby tam někdo naběh, všechno pofasoval, ale nechal tam jen takový strašidelný nemocniční postele. Je možný, že si jednu odvezem, že to rozložíme na pláži, že jo, je to nějak tam prostě to, ale bylo by dobrý to tady trošku uklidit, ten náš kemp, jo. Jak říkám, řídili jsme přes noc 9 hodin jízda, jo. Matouš jel celou dobu za náma, pak se nějak ztratil, ale i přesto Matouš zachoval nějakým způsobem svoji profesionalitu a poslal nám tuto vyklidněnou hlasovku. Hele, myslíš, že bys mi mohl poslat adresu toho hotelu už, nebo jak to je? Kam já ti to pošlu, hned tak dorazím na místo, jo. Teď nemám čas, víš co, teď dodržím Vojtovi tu navigaci, tak abych věděl, kam jeď, jo. Pošli adresu, kde se sejdem normálně, jo, protože mě už tohle vážně nebaví, mě už tohle fakt nebaví, hele. Kámo, vždyť jsem ti říkal, že jedeme k tomu jezeru Lago di Maggiore, maj se pojít do mapy, já nevím, co na tom nechápeš. Ono je to pěkný, když vám Matoušek zaplatí naftu, že jo, když ho prostě využijete a tohleto, jenomže já to dělám od srdce, já to nedělám prostě, jakože, že jako Mírnix Týrnix. Kámo, jsi mega nepříjemnej dneska, víš co, o naftě jsme neřekli ani slovo. Proč se sejdeme u toho průzkumu, přímo to, co jsme ti posílali. A jestli jako by čekali 3 minuty, než autem projedeš na tom italském tržišti mezi těma místníma koronákama. Že samý důchodci všude. A od té doby už jsem tě za náma neviděl. Jako já prostě jako nevěděl, já myslel, že pojedete jako vy první, že máme co mě dobře, ale já myslel, že jako pojedete vy první. Takže jako laskavě, mě to za vinu nedávejte ty 3 minuty. Ta restaurace udělala daleko díl. Kámo, můžu za to, že ten důchodce ti skočil na kapotu a držel se za ty stěrače, víš co, snažil se tě ulomit. Vždyť jsme to viděli ve zpětném, že frajer ti tam lomcoval se stěračema. Jo, pozor, kámo, huhu, jde házet z okna nějaký odpadky, co máme v autě. Kámo, bacha, vole, tě pohodíš. A jestli tě to zajímá, tak jsi mi nahodil tím bordelem čelní sklo, abys to věděl. Vojto, se omlouvám, vyhodil nějakou tašku z toho mekáče, kde byla rozkydaná ta tatarka, že jo? Hele, jinak dělej, protože už tě zase za sebou nevidíme. Vojta na to teď konc trochu šlápnul. To je prostě tak, když v tunelu je 60, já kvůli vám jedu 80 a ještě jedu pomalu. Já jsem jako v prdeli a já vůbec nevím, co mám teďkon dělat, no. Protože tady to ukazuje něco za 60 minut, nebo co, no. Takže já jsem úplně v prdeli teďko, no. Protože to prostě nejde najít, no. To nejde, no. No. No.
No. Matouš to vyřešil s chladnou hlavou, tudíž my můžeme postupovat dále. Přáli jste si ho ve videu, protože minule s tím Tomášem, jak se to tam pohrotilo. Teď to... mi naleze na oči. Já jak si mohl dostat papíry, ty vole, když si nemůžu ani otočit s tím. Takže jsme ready? Co máš za problém? Ale já to... Počkej, kámo. Zámám to. To světlo. Počkej, opatrně, kámo, to světlo bylo mega drahý. Co je, vole? Počkej, kámo, klid. Přesně, takže po té době už prostě ty dva kluky nemůžeme dát dohromady do jednoho videa. V dnešním videu se přiučíte pár italských slov, jak se řekne italský paleta, la palet. Máme ještě nějaký italský slovo? Ale zkrátka před každý slovo si dá předporu le nebo la a umíte italský. A když to má být trošku z mexický, tak je to el. Takže je to la nebo le cába? La cába. La cába. A kdyby to byl cába na území Mexika? El cába. El cába. Ještě menší vsuvka, jsme tady naprosto legálně. Tonco, co mám v ruce, jsou papíry Matoušovi, který má vlastně jako průvodce ofiko tady přímo z toho města, takže nás provede, je to bezpečný a v podstatě nám jako odborník řekne všechno to, co bychom měli vědět a co například vypráví jiným skupinkám, který tam jdou. Jak teda na každou výpravu doporučujeme rukavice, jak říkám, jsou tam rezavý věci. I pan průvodce nám ofiko řekl prostě, kluci, a chce tady toho bezpečný. Rukavice, v ideálním případě i roušky, pokud by tam byla třeba plíseň nebo nějaký prach, takže musím i ranec roušek sebou, tady v Itálii, prostě, když najdete normálně už třeba mezi pečivem normálně prostě roušky, víš co, takže když si jdeš koupit rohlíky, šáneš vedle, rouška, že jo. Uvidíme se na místě, vole. Takže přijíždíme do, já nevím, co tady je, parkoviště. Spoustu lidí se ptalo, proč zrovna do Itálie. Za prvý, ty zákony tady jsou takový, že průzkumy jsou legální, za prvý. A za druhý, jakmile jedete kilometr, na každém kilometru 3 průzkumy, jo. To prostě tak je, tady ty lidi jakoby vůbec neřeší, jestli máš barák nebo ne. Prostě se tam nechá, odejdeš, vybavení tam necháš. Prostě jo, hledáme nenásilný vchody, žádný štípačky, žádný páčidlo, vole, jste zítří lidi. Smutý budovy. Vlastně ta nemocnice pokračuje směrem nahoru. Je zajímavý, že ta nemocnice je vybudovaná na nejvyšším vrcholku tohohle z toho města. Takže sem vozili nějaký nemocný lidi tehdy, že to ještě fungovalo. Tak prostě jeli hrozně daleko a ještě vezli někam do hor. Ale ten výhled stál za to. Lago di Maggiore. Nějaký výpek s fotákem prostě. A jak to víc? Že Vojta mě právě předal informaci, že nejsme tu jediný, jo. Jsou tu prostě týpci. Asi provařená lokace, ale stále zachovala. Přišli také natočit průzkum. A nezavoláme na ně policii? Ne, nemají co dělat, že jo? Je pravda. Protože za prvý jsou tady neoficiální, nemají průvodce. A za druhý my toho průvodce máme, že jo? Můžete poznat, že to je nemocnice po těch skřínek. Dveře vypadají, jak kdyby si do nich strčil, pak tě to zabije, že? Tohle je nějaká hromadná ložnice. Tady asi byla nějaká hromadná ložnice. A nejen to, tady muselo být něco jiného hromadného, protože jestli tady spalo víc lidí a ne vedle sebe, ale na sobě. Já nevím, no třeba se to dřív takhle léčilo, víš? Tak vlastně elektřinotopení v té době bylo drahý, takže jak si lidi zahřejvali? Přikryli jste se nějakou tu jednu dekou? Ne. Prostě se vzalo 40... Pořádnou pleskačkou. Přesně tak. Říkalo se tomu řecko-římská pleskačka, vzalo se 40 frajerů, naházelo se to na jednu hromadu a ono se to ohřálo, jo? To fungovalo jak v troubě, když taky jdete 40 kůřat dohromady, tak tam generuje se teplo, že jo? Tak já bych asi uvedl nejdříve něco k historii. Tento objekt pochází z počátku zhruba 18. století, ve kterém byl nějakým způsobem vystavěn a později vlastně objekt sloužil jako dětská uzdravovna a následně jako dětská psychiatrická léčebna až do roku 1923, ve kterém byl na základě Benešových dekretů objekt zkonfiskován a rozprodán. Ty byly i v Itálii, ty dekrety? Ano. Pak to? Byly po celé Evropské unii. Tohle je...
Nevím, co to původně bylo, ale jsou tu pozůstatky nejspíš nějakých dech, kterými se přikrývaly. Nejsou to náhodou ty samý, který mají vězení? Nemají, kámo, tyhle jsou asi víc profi. Jsou lepší tyhle ty. Tamhle máš i povlečení asi. Jo. Oficiálně vcházíme do kuchyně. Není ani malá, ani velká, ale bohatě to nejspíš teda stačilo, pozval se vidím. Zajímavé je i to, že to by se v Česku určitě nedochovalo. Ty pánve, jo. Hele, budeme si dělat Itálii něco nějak někomu na ohni, že bych jednu vzal. A jo, tak to je vlastně jako by pánev na špagety, že jo, víš? Tady tyhle ty regály, ty si tady chtěl dělat biznis s těma regálama na korunu. Tohle je nekvalitní, ale by to. To by neudrželo ty pytle mouky a rejže, že jo? To by muselo udržet pár kůl, že bychom toho měli fakt hodně, kámo. Jo. Ale mlínek tady ještě. Ty už teda asi nefunguje. Jinak vyšli jsme z té budovy a za mnou je další, kdy jsme po toho, co jsme tak procházeli, by to měla být budova pro personál. Jo. Takže byli ubytovaní hned vedle, jakmile se něco stalo, jo, někdo zařval v té nemocnici, i hned nabíhali ty lidi dovnitř, vyvedli ho, že jo, a tam na něj dobře se ho zakopali. Že jo. Co se týče italské architektury, tak jsem si neskutečně zamiloval a oblíbil. Už jenom z toho důvodu, že oni vyráběli všeobecně vysoké dveře, to můžete vidět. Jo. Takže je úplně jedno, jestli máte 1,40 m nebo 3,20 m. Prostě po každý jste prošel a byl jste naprosto v pohodě. Další věc tady je, že vlastně mají tam ty ikonické okenice, což v Česku jako nenajdete, že jo? Ale oni to dělali chytře tak, že aby nebylo horko uvnitř, tady hodně svítí slunce, takže se to jenom zaklaplo a měli jste klid. Takže to prostě je geniální. Nyní se nacházíme v nemocniční kapli, která sloužila především k duchovní útěše duševně nemocných, kteří zde pobývali. To lidi, ale to je celá jako masakr, že v nemocnici, kde mé lidi prostě leželi na lůžkách, si mohli odskočit. Tři dveře dál měli prostě kapli, kde se mohli pomodlit. Původně vlastně tu kapli zdobil i kříž. Kdy ho někdo vzal a nyní někomu zdobí obývák. Nevím, proč to lidi dělali, úplně by se takovýhle věci brát neměli. Ale bylo tady tohle, v tom mohla být svěcená voda. Ahu. Tím krucifixem se to namočil, že jo? A když někdo prostě udělal bordel v té první lavici, a po něm jebli ten kříž, jo? Od toho to tady bylo. A bylo. Lidi sem chodí, fotí si to, jak jste na začátku mohli vidět, potkali jsme tady jinou skupinku urbexerů italských, který nám říkali něco La Palet, vypadněte, ale já jsem stejně nerozuměl, takže... Ale fakt jako pěkný. Fakt pěkný. Tohle bude nějaká ta hlavní noclehárna, nebo... Lůžkové oddělení. Ale jo, tohle to primárně bylo určený právě pro děti, což je zajímavý, protože jakoby dítě je prostě polovičně kvále postel. Takže i takhle pohodlný matrace nenajdete ani v Motole, jo. Tak můžeš vidět, z čeho to je vyrobený, že jo? To nekoupíte ani v IKEA takovýhle matrace. Takže určitě nějaký napasujem domů, protože ty mám úplně problémy se zádama, že jo? Kámo, takovýhle matrace jsou v kremě. Takovýhle? Jo. Tohle to si děláš, to je tvrdý jak svin. No. Co to nejsou ani ty pružiny, to je prostě jenom vycpaný něčím. Ne, fakt, ale jako na tomhle tam spíš. To je fláma. Takže tahle místnost je asi jedna z nejzachovalejších celý tenství nemocnice s tím, že vlastně hned vedle nich byly umývárny nebo záchody, kdy jste to měli prostě, jak se říká, za rohem, jo? Chodilo se tam převážně na velkou, ale i na malou, podle toho, co jste si vybrali. Jo, to je důležitá i tohle. Jo, tohle si mi líbí, to je fakt hodně rezerva. Tohle je dokonalá. Tady je taková malá místnostka. Na tady byl oddělený nějaký, když to řeknu třeba problémový pacient nebo někdo, kdo úplně se nezařadil mezi ostatní. A i tady ta matrace dost chátrala. Jo, je to podožraný, předpokládám, od nějakých myší. Právě jsme se dozvěděli od Matouše, proč tato nemocnice byla vykonstruovaná a postavená na vrcholku hor. Jo, za chvilku vám ukážem výhled. Mělo to jediný důvod. Ty pacienti tady byli převážně hospitalizovaní kvůli tomu, že měli třeba dýchací potíže. Já nevím, co to znamená helioterapeutický nějaký, jak je to? Udělení. No. Ale bylo to z toho důvodu, aby se mohli nadechat čerstvého vzduchu. Je to úplně něco jiného, než když postavíte prostě smradlavou nemocnici přímo v Praze, že jo? Takže
ty lidi se nikdy neuzdraví. Vždyť víš, jak to tam chodí. Ne, no. Tam jen klekne nějaký pacient, zamete se to pod koberec a zakopou ho za nemocnicí. Řekne se, že zemřel na koronu a je to řešení. To je ono. A právě jak je ta korona, tak tady v té nemocnici není moc lidí, protože všichni se bojí. I ty urbexáci dole, ole, měli si 4 roušky přes sebe, jo. Po prozkoumání podrobnější historie nemocnice jsme se dozvěděli, že v nočních hodinách je v nemocnici stále slyšet potichý pláč nemocných dětí, které zde zanechaly svou duši. Pokud na video dáte 8000 lajků, tak v nemocnici za 3 týdny přespíme. Zjistíme, co je na tom pravdy a odhalíme si temná tajemství nemocnice. I přesto, že ta nemocnice nevykazuje nic hrůzostrašného, jestli tady týdali lidi nebo dělali se nějaký pokusy, i tak se našli lidi, kteří se snažili utíct odsaď. Takže proto tady vznikly ten s tím mříže, kdy vlastně to byly, že jo, většinou mladší, takže jakoby jo, já třeba bych to bohnul, možná i vyrval, vyskočil, ale ten z těch lidí se většinou neprotáhli. Takže měli jste fakt pěkný výhled přírodu, nadechali jste z toho horského vzduchu, já bych si to tu nechal líbit. Jsme po průzkumu, prošli jsme to nejzajímavější, nebudeme vám ukázat detaily, sem si můžete zajít sami, že je to jenom 9 hodin zajíždka. Odnesete si nějakou postel, tak se říká. Jak to, co mě zaráží, je to, že lidi jsou opravdu schopní, nevím, jestli to bylo tehdy nebo teď, vyhazovat z těch nejhornějších pater mé železní skříně nábytek. Jo? On se pak rozláme na kusy. Když tady třeba byl hlídač, tak po něm hodili skříň. Jako, jak tohle muselo vypadat, docela smršť, tam mě lítal nábytek jeden za druhým, kámo. Lidi pak jeli rovnou do polepšovny odsaď, že jo? Tak jo, hoši, jaký z toho máte pocit? Jo, dobrý, jsem sice úplně unavený. Máme všichni hlad. Bohu furt mluví o jídle, jo? Ne, že by si užil ten průzkum. Furt, vole, kde se tady dá najít nějaký bistro. Lidi, užívejte si tady trošku tu atmosféru. Tak když jsme 16 hodin jeli. Já si budu užívat, že budu vyvalený u toho moře, že jo? U televize jsem myslel, na pokoji. Jsme na hotelu, už je další den, včera jsme byli neskutečně unavený, takže už nemělo smysl tady něco vymýšlet. Ale hoši, jak jste se vyspali? Ale ano, nádherně, já jsem fakt jako vyspalý úplně do růžova, co ty? Já úplně přesně, jak říká Vojta. Ale vůbec mi nemluv, kámo, jo. Za první, horší hotelový pokoj jsem neviděl, jo. To prostě jsme spali na hotelech za 200 korun na noc, ale prostě jako tohle, kámo. Víš co, ono to na pohled pá dobře, ale pak zjistíte, že nefunguje fén, že to neskutečně smrdí v koupelně, že sprcha je papírová. Když ani to nefunguje, tak zjistíte, že spí s váma Matouš na pokoji, protože už prostě nebylo nic free. Místo ve dvou jsme tady byli ve třech a uděláme si takový kvíz. Uděláme si kvíz. Čekněte tuto postel, jo, jo, dobrý, notebook takhle, prostě jo, čekněte tuto postel, OK. A teď se koukněte o trošku doleva, jo. A hned vidíme tady jeden velký rozdíl, prostě mega nechutná záležitost. Matouši, co jsi dělal na té posteli? Jo, hlavu měl tady, doufám teda, protože kámo měl černou hlavu. Ne, ten má je od nohou, takže Matouši, já jsem ti říkal několikrát, umí si ty nohy, je to tam úplně prostě černý. My teda vyrážíme na další den, sledujte teda další video, koukněte do popisu, tam jsou naše Instagramy, každý z kluku tam prostě budeme dát nějaký jako dobrý fotky, no. Jo. Jo, souhlasím. Takže my se uvidíme a nevíme, co se stane jako další. Může být i, že prostě přespíme na té pláži, že nás tam napadne opět nějaká. Nic lidi, my se uvidíme. My se uvidíme další videa, mějte se zatím. Čau. Čau.